Kámo, to byla otočka. Jo, kámo. Vrec, kámo, začal točit jak Beyblade. Já mě přijdeš jako retardovanou akceleraci do píči. A mě. Ale iba k tebe, Anton. My se zasekla ta hra byla na začátku. Real ass jipple, you ain't got a lot of the chickens popular gobulating on a subtle dipple dang, not all the C's. I'm finna take all the bad bit of the chickens on a jipple tang, not all the C's. Fuck is you talking about, this stupid ass dummy? On vyskočil. Já to doběhnu ten závod. Co? Ale Triatlon. Karel, čo čakáš, hej? Triatlon. To seš ty, vole, ty kámo, vypadáš jak kámo nějaký ten, kurva, sexuální delikvent. What? Bro, what are you talking about, man? Chudáci to neslyšeli, týpci. Dobrý, hele, zkusíme, hele, hoši, Jsme vedení, hele, do piče, hele, zkusíme se nevyjednat z první zatáčce. Zkusíme se nevyjednat z první zatáčce. Hey, yo, the pizza here. Co ty si dáme? Páno, nie! Počkej. Jeď, tak nic. Tohle je konec dnešní minikompilace. Je už pozdě večer, takže to musím utnout dřív, než bych chtěl. Ale jdem part 2 na tohleto stejný video, takže zatím čus.